Kitka, to jsem zase já, Daniel. Ale no podej mě toho růžovýho králíčka, vím, že to zní teple. Au, to byl zásah. Teď se dívejte. Teď se dívejte na růžového králíčka. Tak to byl hynek houbíny. Tak já si neumím to trefit. Již kvačí, jedeme políbit Hanze. A kde je ten Hans? Tak ty neumíš chytat. Umím chytat. Tohle je umíš chytat, jo? Umím. Králečí bitva. Králečí bitva. Jakože ty budeš mamka. Tomu říkám pravé chytání. Ty budeš mamka. Tak ty si dovoluješ nějak moc? Budeš mít miminko. Už to stačí. My bojujeme. Natáčíme. Jo, natáčíme, to musí být něco jako hodina. Jo, pak to pustíme. Tik, tak. Dám to na YouTube, takže bude to veřejný video. Jo, a pak se na to koukne. Doktorky se nesmí házet. Ne, my už nehrajeme. Pardon. To byl zásah do kamery. Zásah do hlavy. Pojď, chytám. Jsem růžový králíček, musíme vybombit notebook. Uša. Malem do Pepky. Klepla ti Pepka, mrš mi na hlavu. Tomu říkám chytání, fakt, že jo. Hlavně ne do storomečku. Jsem růžový králíček a patřím do Playboyu. Fuj! To je skvělý. Ten zadek ale veřejnej bejt nemusel. To bude veřejný video. Au! Zásah do hlavy. A ty tleskáš. Ty děláš. Salíme. Jo, ty to tam budeš mít jako fakt. Playboy. Jo, jako fakt. To je veřejný obličej. Kašlu na veřejnost. Kašlu na veřejnost. Jo, to fakt bude. Jo, bude. Co jsi myslela? Miminko. Ne, to házet nebudeš. Miminko bude na video. Neumíš se trefit? Ne! Mimino nejde právě po mně hodila mimino. Koukej. Jo, tak čau. Uša.